Lascio dire, beh. To si lascio così. Piču, ještě si děcka seberu, ty koko, na takovou cestu do piči. Mě to poléčili teďka, kurva, já jsem tady v mražáku, jsem si to moc lajt zvednul teplotu. Čurák. Má nás to jede, jo. Co si dělal? Ty jebanče polský, ty vole. Ale pojď do pičí. Och, ty jsi kokot! Jebnutý pičo!